Rum do kafe rvou si, jako nějaký barbaři, mají pod nosem fousy, jsou to maťaři. Dělají hrostej prajkl, tvrděj, že jsou šlechtici, už proti ním píšem dlouhou petici. Kecaj, že jsou modrý krve, podaný, že měli prve, to by přece nejezdili trabantama, už aby byli zase v háji, snad se nám to povede, a ten jejich zámek zas bude JZD. Pořádce, tatíčku, barone, tady s Ignácem vytahujete, jak jste pracovali pro STB. No tak proč nenabídnete svoje služby ministerstvu vnitra, který má tady teďka na zámku tu svoji bezpečnostní informační službu? Tati, barone, a proč se tomu ministerstvu vlastně říká vnitra? Protože dřív na to ministerstvu vyslýchali tak, že těm vyslýchaným vytahovali vnitřnosti. A proč? Aby se soudruzi vyšetřovatelé dobrali pravdy. A když se teda soudruzi dobrali pravdy, tak jim tam ty vnitřnosti zase vrátili? Co se vůbec ptáš, prosím tě? Co si o soudruzích vůbec myslíš? To fašisti je nevraceli. Promiň, strýčku. Nedávno jste se mi smáli, když jsem vyslovil podezření, že baronka matka spolupracuje s BIS. A ejhle, teďka je tady vedle a pořád se kolem nich motá. Konečně si dávám celou tu mozaiku dohromady. A co jsi zjistil, tatíčku, barone? Nic. Pane barone, je tady jeden tajný z toho konspiračního bytu vedle. Který to je? Ten kapitán Chramosil. Ten, co slídil v Rakousku pod jménem Kurt Miller? Jo, to je on. To je ten, co měl v Rakousku vyhodit do povětří tu vodní elektrárnu? Jo, to je on. No, to je teda dobrý tajný agent, o kterým i vy si všechno víte. Takhle vejde. Konečně tu máme trochu noblesního nájemníka. Nemyslí si, že konspirační byt bezpečnostní informační služby nám přinese klid, abychom se nedivili. Tady se může ještě leco semlít. Twiggy a Kyšoň. Dobrý den, nezlobte se, že obtěžuji. V pořádku, pane Chramosil. Tak co, Rakušáci, hlídaj to, co? Jak víte, že jsem byl vyslán do Rakouska? A jak znáte moje pravé jméno? Všichni znají jenom krycí. A jaký je vaše krycí jméno? Vinetu. No, a proč přicházím? Ministerstvo vnitra má pro vás důležitý úkol. Protože jste skvěle spolupracovali se všemi režimy. Jak jste to myslel, pane Vinetu? Ať myslel, jak myslel. Ale máme pro vás tuto nabídku. Ovšem, než půjdu k věci, prosil bych, aby váš syn Emre opustil tuto místnost. A cholera, jste mi zofizlo, špakoš, ferec, vároš, nemr to bol do fakata. Hele, nemrmlej, máš to marný a běž. Běž třeba na zahradu a přivoňuj tam ke kytičkám. Sál, ty masos, munkara, na dole, urm, šla to mhenega, kýkala, ta dole, kýťasos, perkele, odpádok, nasastává, sál, tak. Co máte proti neškodnému Emrému, pane Manitu? Vinetu, pro vás je možná neškodný, ale nám může škodit velmi. Prosím vás, jak? Kdykoliv opustí zámek, chytá venku kolem jdoucí a vypráví jim i proti jejich vůli všechno, co tady na zámku zaslechne. Třeba to, že si ho pan baron udělal se svou sestřenicí v telefonní budce. Panenko Skákava. Nebudeme ho pouštět ven. Přivaž toho na řetěz k boudě, volá. Jaroměř, jak se to vyjadřuješ o šlechticovi? Takže k věci. Za 14 dnů přijede do naší republiky americký prezident. A jedním z bodů jeho programu bude podepsání smlouvy na největší dodávku v historii vztahu s Českou republikou. A o jakou dodávku se jedná, pane Vinětu? Vinětu. Jedná se o dodávku 300 milionů ampulí séra proti prasečí chřipce od naší firmy Prášek SRO. Cože, 300 milionů? Ano, pro všechny americké občany i pro všechny nelegální přistěhovalce. To je neuvěřitelný. A co chcete po nás? Ježíš, doufám, že nechcete na nás to sérum vyzkoušet. Nechce nás Obama k obědu. Nech si ty nemístní vtípky, jo? Americký prezident se chce ještě před podpisem smlouvy sejít se zástupcem ruské firmy Rus Medicin Proizvod, která dala Spojeným státům podobnou nabídku. Chce si na vlastní uši vyslechnout jejich podmínky. Ty jsou drzí, ty vole. Nejedná se o žádnou drzost. Jejich nabídka je v souladu s pravidly volné kapitalistické soutěže na trhu. Takže ten obchod ještě není jistý. Američané dávají přednost nám, ale americký prezident si chce už ze slušností jejich podmínky vyslechnout.
Ty jo, a co když mu ty rusáci něco šoupnou? Americký prezident je neúplatný, ale jedno nebezpečí zde přeci jenom hrozí. Kdyby se mu jejich lék zdál o mnoho lepší, může své rozhodnutí ještě změnit. Ty jo. Pořád nechápu, jakou roli máme hrát my. Setkání amerického prezidenta se zástupcem ruské firmy musí proběhnout v režii naší bezpečnostní informační služby. Celé této akci jsme dali krycí název Bouda. A co my s tím? Nebuďte netrpěliví, všechno se dozvíte. Už jsme zjistili, že ten zástupce ruské firmy velmi holduje alkoholu. A na tom jsme postavili naši akci. Jak? No prostě ho někde opijeme a tím ho zablokujeme. A nebude se po něm ten americký prezident pídit? Nebude, protože se s ním sejde. Teď už tomu teda vůbec nerozumím. To setkání se uskuteční tady, na vašem zámku. A toho ruského zástupce zahraje někdo z vás. My ale umíme jenom strašně blbě rusky, viď? Američan to nepozná. Stačí, když někdo bude dobře tlumočit do angličtiny. Já umím dobře. Já taky. Tím líp. Aspoň nemusíme nikoho dalšího do naší tajné akce Bouda zasvěcovat. Tak ať to Rusa hraje Ignác, umí líp rusky než já. Co kecáš, bratře, ty umíš líp. Ty umíš líp. Umí líp, ale stejně hovno. Jak to mluvíš před návštěvou Jaroměři? Tak uděláme šlechtické losování. No, mně by se nejvíc líbilo, kdyby to jednání vedl tady pan baron. Ale budíš, jak chcete. Jak vlastně probíhá takové šlechtické losování? Tak tady našemu lokajovi dáme flašku rumu, on ji vypije na ex, no potom roztočíme a když upadne na břicho, tak jsem vyhrál já. A když upadne na záda, tak vyhrál Ignác. Tak to udělejte, ať v té naší akci nějak pokročíme. Tak Jaroměři, dojdi pro flašku rumu, jo? Provedu, pane barone. Bude ten ruský zástupce vědět, kde se má jednání uskutečnit? Bude vědět, kde bude jednání a přesně v kolik hodin. A nebojte se, postaráme se o něj. Pokud by nezabral alkohol a hezké ženy, uspíme ho. Doufám, že dočasně. To je samozřejmé. No to není samozřejmé. Za vlády lidu uspat znamenalo podříznout. Zase, jak se ten zástupce Rus medicín proizvodu jmenuje? Doktor Nikolaj Ivanovič Čukotka. Řekněme, že ten los padne na mě. Já budu jako pan Čukotka, budu jednat s Obamou, tak co budu mít za úkol? Zapůsobit na prezidenta Spojených států co nejvíc negativně, aby se náhodou nerozhodl pro to ruské sérum. Jak negativně? Stačí se chovat normálně, tak jak se chováte. Nebuď drzá, jo? Nechávám to na vás. Hlavně mu musíte přečíst seznam negativních vedlejších účinků toho séra. A ten vám dodáme. Ten seznam bude v ruštině? Ano. To musí vaše tlumočnice přeložit do angličtiny. Ty naše dvě kozy neumějí ani slovo rusky. Musí se rusky do příjezdu Obamy naučit. Tak jsem vyhrál já, Čukotku bude hrát Ignác. No? Když to dobře zahrajete, Ignáci, a Američané koupí naše sérum, republika na tom vydělá tolik peněz, že Češi nebudou muset chodit 2 roky do práce. To se tak baba opálila, 2 týdny nevylezlo sluníčko. No to se dozvěděl, že k nám přijede Obama, tak chodí každý den na solárku, aby byla co nejvíc snědá. No, aby se mu líbila. Pane bože, do čeho nás to ta biska namočila? Bratře Rytíři, buď rád, aspoň konečně zase něco uděláme pro společnost. Neprobírejte to tady před Emroušem, nebo to zas někde vykecá, vy? Jo, vám to pravdu. Uklidněte se. Sice všechno vykecá, ale úplně něco jiného, než o čem si tady povídáme. Skoro vůbec nerozumím. Asi máš pravdu. To je stejně neuvěřitelný, do jakých akcí se ty tajné služby pouštějí. Jak to mají promyšlený? Jedna z velkých zbraní kontrarozvědek jsou dezinformace. Hned po vzniku samostatné České republiky bylo v zájmu státu, aby u nás bylo co nejvíc pracovitých a přitom skromných Romů. A tak Bezpečnostní informační služba vypustila falešnou informaci, že nejlépe se mají Romové v Kanadě.
A většina Romů se hned vystěhovala do Kanady. A to vůbec nemá logiku, co říkáš tohleto. Počkej, ještě jsem nedomluvil. Naše bys není tak hloupá a vidí vždycky o několik tahů dopředu. Za našimi Romy přijeli do Kanady jejich příbuzní ze Slovenska, z Maďarska, z Rumunska, takže se jejich počet v Kanadě strojnásobil. No a pak už stačila průhledná očekávaná akce kanadské tajné služby KIS, jo? Mladý Kanaďan s vlasama obarvenýma na černo a navondulovanýma na kudrnato ukradl ve obchodňáku košily, že jo? Svedlo se to na Roma a šup a všichni Romové mazali zpátky do Česka. A to v třikrát větším počtu, že jo? Ano, Biska si mnula rukama, protože všechny převezla. Ty tajný služby to jsou teda získové. Hned bych to dělala taky. Milá Libunko, to nemůže dělat každý. Všimla jsi si toho Vinetua? Jaký to byl nenápadný človíček, kterého si nikdo hned tak nezapamatuje? Ale tebe, když někdo jenom jednou zahlédne, tak už na tebe nikdy nezapomene. I kdyby tě zahlédl z jednoho kilometru. I v mlze. Vypadáš strašně nápadně. S těma tvýma pačesama vypadáš jako nějaký zvíře. Jako gorlý samec. Akorát závidíte, plešouni. A pak se na práci tajného agenta nehodíš také z toho pádného důvodu, protože jsi blbá. Hele, hodím se na agenta víc než ty, ty žůžo. Já si sebe kriticky myslím, že se na agenta hodím taky. Mám za ušima. Milá děvčata, ministerstvo vnitra přijímá do svých služeb jenom takové lidi, kteří mu mohou být i prospěšní. Ale třeba bychom jim mohli být prospěšní. Prosím tě, BIS kontaktuje jenom takové lidi, kteří mají blízko ke známým osobnostem, nebo kteří mají šanci se do jejich blízkosti dostat. Šanci dostat se do blízkosti jakýkoliv známý osobnosti má každá ženská, která má aspoň trochu prsa. Nebo která umí trochu kroutit očima. Ty umět kontes a kroutit prsa máš, teda. A kýpa se od bunkara, to ty by mohla vystupovat v cirku, což? Je na kuta. Podívejte se, před nějakým papalášem zakroutím zadkem, zakroutím očima a hned dělám jeho sekretářku. V tom nevidím žádný problém, nula. Z jistých pramenů vím, že Biska by ráda kontaktovala někoho, kdo už má, anebo kdo má v budoucnosti šanci získat důvěru našeho předsedy vlády. To bysme s Kometou zvládli levou zadní, viď? Já měla včera v hospoda kuře levou zadní noha, ještě. Libunko, víš, kolik ženských se motá okolo předsedy vlády a nepřetržitě přitom kroutí očima a zadkama? No tak bych musela těma očima kroutit tak moc, aby zíral jenom na mě, no. To by se spíš povedlo baronce matce. Baronko, ukaž, jak bys kroutila na pana předsedu vlády očima. To já, kdybych zakroutil zadkem, tak by si mě určitě také všiml. Ale nezapomeňte, že některý chlapi dají víc na povahu, než na kroucení očima nebo zadkem. A co kdybych se na něj počkala před předsednictvem vlády a něco mu dala? Něco, co by ho dojmulo, aby hned poznal, že mám dobrou povahu. Ale četla jsem o něm, že má rád zvířata, tak já bych před něj vyběhla a ukázala bych mu nějaký nemocný zvířátko, o který se starám. Prosím tě, jak by poznal, že to zvíře je nemocné? Tak bych třeba v ruce držela pejska, který by měl místo jedné nožičky klacíček. A skleněný oko. Takovýho psího kapitána Flinta, viď? A taky by měl mít skleněný ucho. A ještě lepší povahu bych mu možná ukázala, kdybych před ní přiběhla s nějakým mrtvým zvířátkem. A hrozně bych plakala. Nejlíp s mrtvou myší. Já bych před něj přitáhla přejetou srnku a hrozně bych lomila rukama. Jsem slyšel, že předseda vlády má taky hrozně rád lidi. Tak by Libuno bylo lepší, kdyby si brečela a táhla za sebou za nohu mrtvýho Emrouše. No, to by si hned okamžitě myslel, že máš dobrou povahu a hned by si tě vzal za sekretářku. Jak vůbec víte, že potřebuje sekretářku? Jak víte, že je na ženské? Já jsem slyšel, že má s nima blbý zkušenosti. Tak by předseda vlády zabral třeba na Kometu, která připomíná tu nafukovací erotickou panu.
Závidíš mi můj sex appeal, viď? A moji dobrou povahu. Nás o tom nepřesvědčuj, komteso. A to musíš přesvědčit předsedu vlády, když chceš na něj zapůsobit. Já jsem četla v nějakém časopise, že pan předseda vlády pěstuje ty krásný cizokrajný hady. Tak bych mu mohla napsat, že jsem milovník zvířat a že pěstuju ty krásný bílý myšky. A že kdybych chtěl, tak bych mu je mohla dodávat jako žrádlo pro ty hady. To by přece ocenil, ne? Prosím tě, to je stejně lacině podbízivý, jako kdybych choval tygra a ty ses mu sama nabízela jako žrádlo. Nebo bych mu napsala, jestli by nechtěl, že bych mu darovala jednu svoji ledvinu. Pokud vím, tak má ledviny zdravé a nepotřebuje jí. Já myslím jako rezervu do mrazáku. Člověk nikdy neví, kdy bude nějaký orgán potřebovat. Něco vám selže a zrovna jako na potvoru to nikde nebude. Nechceš mu radši darovat vaječník? To by ho určitě dojalo, to by se možná rozvedl a vzal si jí. Tiger Woods, viděl jste vatá soň. Nepřeháň to trochu s tím solárkem. Obamovi se stejně líbit nebude. Zbytečně se smaží. Černocha ze sebe stejně neudělá. Škoda, že bys neschání nějakýho šmíráka i na pana prezidenta. Co není, může bejt? No k tomu bych se dostala snadno přes lyžování. Jezdí občas do Špindlu bez Lívie, takže bych si ho tam někde vyčíhla. Prosím tě, vůbec se k němu nedostaneš. Pořád s ním chodí dvě gorily. Gorily? No, to jsou, nediv se tak hloupě. Tak se říká členům ochranky. Hele, vím jistě, že s ním žádná gorila nejezdí na sedátku, když jedeš leprem na sjezdovku. No tak bych k němu přiskočila, když by se rozjížděl. Tak tě z toho sedátka zrazí, ty vole. Hned se mnou začne družit, když uvidí pod větrovkou ty dudy. Luna. Spíš ho klepne. Vypadáš v té větrovce, jak kdyby si pod ní byla obalená dynamitem. No ale až zjistí, že to není dynamit, tak bude čumě. Třeba se mu víc líbí placatý. Placatoš, placatoš, to já mít nejradši. Kadára, bedára, Ferenc Vároš, Náďon, Išten Vizor, Perkle a Basardát, Pásmek, Nemertem, trápí srdce mojí. Nevidíš, Emre, jak aspoň v písničkách umíš česky. Ale to nic není, tatíčku barone, to bys koukal, jak se Emroušek pěkně naučil českou hymnu, viď Emroušku? Zaspívej. Nem. Tak šup. Tato mámo je, tato mámo je, bubloš, bubloš po skalinách, Boriš čumí, nem, voda čumí, nem, Olda šustí po lučinách, v sadě čumí jarda květ, nad Tatrou se blízká nebo mamo. Nebylo to špatný, ale když to budeš zpívat někde na veřejnosti, před fotbalovým zápasem nebo při pohřbu, tak je pořád ještě co vylepšovat. Dostane z toho solárka rakovinu ksichtu. Čím víc se to setkání s Obamou blíží, tím z toho mám větší strach. Větší smrát? To já nebyla, ještě mi jsou, to já nebyla. Zdravím. Dostal jsem pokyn z centrály, že se mám akce účastnit osobně. Takže budu tady za čišník. No, hamburgery a kola jsou na stole, takže budete odnášet nádobí. Jo, dobře, takže pan prezident je tady za chvíli, takže ještě jednou. Tento zámek je rezidence velvyslanectví Ruské federace. A vy, rytíři Ignáci, jste ministr zahraničního obchodu Ruska. Sergej Sacharin. Jak to? Říkal jste, že budu nějaký Čukotka a teď najednou Sacharin. Nedá se nic dělat, Rusové sem nečekaně poslali ministra.
Sam jste říkal, že Čukotku zablokujete díky jeho sklonu k alkoholu. Jak se vám podařilo zablokovat ministra Sachalina? Tím samým způsobem. Jestli tohle padne, tak nás všechny zašijou. Nebojte se, vás jako zapisovatelku těžko. Musíte pak u soudu tvrdit, že jste nevěděla, že to je falešný Rus. Já nechci být zavřená, jsem ještě v rozpuku. Vy jako překladatelka byste dostala nejmín. Do čeho nás ta Biska zase navezla? Jako falešný ruský důstojník dostanu nejmín 2 roky. Máme málo času, takže rytíři Ignáci, vaším úkolem je zapůsobit na amerického prezidenta co nejnegativněji. To pro mě nebude problém. A hlavně mu nezapomeňte přečíst ten seznam vedlejších negativních účinků té vakciny. Ten seznam jsem vám dal. Jo, já ho mám tadyhle v kapse. Prosím vás, řekněte mi, jak se jmenuje ta jejich vakcína proti prasečí chřipce? Svinstvón. A pozor, jedna důležitá věc. Pana prezidenta Obamu bude doprovázet jistý pan Blecha z ministerstva zahraničního obchodu. Ale pozor, je to také náš agent, je z Bisky. A o celé té kamufláži ví. A víc nikdo nepřijede? Nebojte se. Dovnitř k jednání přijde jenom pan Obama a pan Blecha. Doprovod pana prezidenta zůstává v autech. Prezident si chce udělat na tu vakcínu svůj vlastní úsudek. Nechce, aby mu do toho někdo kecal. Ty, to je kofr. Pane barone, je tady nějaký chlap a tvrdí, že se jmenuje Blecha. Jo. Dobrý, pane Blecha. Jste taky z Bisky, jo? Se nemáte špatně u té tajné služby, co? Bacha, jde za mnou. Hi. Здравствуйте. Hello. Здравствуйте. Я русский министр иностранного векслуша. I am Russian foreign trade minister. I am president of the United States of America. A já být prezidentem Spojených států amerických. Gačníte u nás, pažalost. Please sit down. Ну, возьмите амбургрошку. Please have a hamburger. Oh no, I am not hungry. The morning I eat too much like a wolf. Já nebýt golodný, jutrom já přežrás jak jak svině. I don't have enough time. Read me please the negative side effects of your drug. У меня фофрош, прочитайте меня, пожалуйста, ферман с вашими негативными учинкошками вашей вакцинкошки. За первое. Когда вы очкованы нашей вакцинушкой свинством, можно быть, что будет доказать к самовольному выплазыванию языка. First, if you are vaccinated with our vaccine, spontaneous lollouts can occur. Interesting. Interesantno. Когда вы очкованы нашей вакцинушкой, можно быть, что у вас хороба танец сватег васил. If you are inoculated with our vaccine, you can get the disease dance of Saint Vasil. Interesting. Interesantno. Когда вы очкованы нашей вакцинушкой, может быть, что вы думаете, что вы на маленькой стороне, и затем вы на большой стороне. If you are vaccinated with our vaccine, it can happen that you think you wee, but in fact you poo. Very interesting. Thank you very much. That is enough. Очень интересно. Большое спасибо. Это все. До свидания. Bye-bye. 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 Výborně, dokázal jste to. Senzace. Děkujeme. Děkujeme. Odměna vás nemine. Dobrý den. Prosím. No jo, ale to není naše vina, že se váš pan ministr s prezidentem Obamou nesešel. Ano.
No dobře, ale teď jsou tedy jenom dvě možnosti. Buď to vás podpoříme, no a řekneme, že se pan ministr s panem prezidentem sešli, ale pan prezident vakcínu nechce. No a pak je druhá možnost, že řekneme, že se prostě ožral a tu schůzku prospal v bordelu. Vydajte se, pro vás. Naschledanou. Pane Vinetu, vy jste genius. Vy jste geniální. Děkujeme a my už s tlustým cigárem odcházíme. Vy říkáte vašemu kolegovi tlustý cigáro, jo? Ano, my jsme dobří kamarádi, my si to můžeme dovolit a navíc teď jdeme slavit narozeniny jeho syna. Jo, tlustý cigáro má syna, jo? Ano, a říkáme mu tlustej vajko. Děkujeme, nashledanou, nashledanou. Baronko, matko, prosím tě, pojď sem. Proč jsi mě políbila před Obamou? Jsi padla na hlavu? To je přece jasný, ne? Chtěla se podívat na Obamu zblízka. Spíš chtěla, aby Obama na ní se podíval zblízka. Proč myslíte, že chodila pořád na solárko? Doufala, že se do ní jako do černý Obama zakouká. Bílé Čechy! Bílé Čechy! Bílé Čechy! Já do mě říct, jdi se podívat před barák, co se tam děje. Bílé Čechy! Bílé Čechy! Jestli nám někdo leze do zámku, tak to je pěkná drzost, bratře. Bílé Čechy! Bílé Čechy! Bílé Čechy! Bílé Čechy! Bílé Čechy! Bílé Čechy! To je hezky, co chcete, ale pláčete na cizím hrobě, my jsme Maďaři. Bílé Čechy! Bílé Čechy! Co jste záč vůbec? Braslavická strana pracující. A co chcete? Do vašeho zámku Běla Černoška vydáte námi? Ten Rom s tím tlustochem, co tady bílí, nám nevadí, ale tu černošku nám vydejte. Bílé Čechy! Bílé Čechy! Bílé Čechy! Bílé Čechy! Bílé Čechy! Glory, gloria, gloria! Tady to volá. Haló? Ježiš. Co se stalo? Co se stalo? Kdo ti volal? Já, nic nedostaneme, Obama vzal ten ruský lék. Teď je to nelogický, no ne. Věří víc ministrovi Sachalinovi, protože má za manželku Černošku.